Tajný. No já jsem skákal na písek, no 4 metry. Šikovný. Kolik, Láďo? 36. Šampion, kde je? Náš šampion. To je taky dobré. Ta prezence tam byla do 12. Už na té. Ne, tam je 13:40. Prezence Láďo, pojď si to vzít tady. Ale ty... Jo. Ale začneme výškou, pak je koule a pak jsou ty 200. Výška koule do Soborci nejdřív jde vejška. Jsou bagoři. Nejdřív mají vejška, pak do pohledu. A oni se tam hlíženou první. Ono poprvé porazil, zašel, víš, přece na republice, tu to Láďa vrátil. Československý reprezentant, finalista mistrovství světa, ve 4x400 metrů. Tým trenér a šéf Jsem chodil do školy, Sašo. Víš s kým? S Zahodákem, tady jak...